Lochovic, vesnice poblíž Berouna a taky Neumětel, kam prý kdysi donesl Horymíra jeho kůň Šemík, vyrážíme přes Felbabku do bývalého vojenského prostoru Brdy. Ten je již 9 let přístupný pro veřejnost a jeho hustá síť lesních cest i pěkná příroda lákají turisty i cyklisty. Prvních 6 kilometrů pojedeme podél lesa na úpatí vrchu Ostrý, kde se dříve těžila železná ruda. Na přítomnost železitých vrstev ukazuje i studánka s rezavou vodou. V dálce zahlédneme jemně zvlněný horizont Křivoklácka, kde jsme byli již 2krát a kam plánujeme i 3. výpravu. Za Felbabkou, kde se v primitivních hutích již od středověku zpracovávala limonitová železná ruda, se již ponoříme do nitra hustých brdských lesů s nepřehlednou pavučinou širokých cest. Když jsme tu byli poprvé, ještě v době, kdy se zde rozkládal vojenský prostor, jsme se tu bez navigace ztratili. Z Hrachoviště bývalé vesnice zaniklé spolu s několika dalšími při rozšiřování vojenského prostoru v roce 1952 a která je dnes chráněnou lokalitou se vzácnými rostlinami a živočichy, směřujeme do údolí poblíž Komárova. Od Neřežínské kaple z 19. století vystoupáme do Malé Výsky. Musíme si dát pozor na zdejší, ne příliš typické koně a pokud je hezky, podaří se nám v dálce zahlédnout zříceninu hradu Valdek, kterou dnes také navštívíme. Z výsecké lesní cesty, vedoucí prakticky po rovině, si uděláme drobnou zajížďku na nejkrásnější vyhlídku této části Brdské vrchoviny. Z okraje Jindřichovy skály vidíme opět hrad Valdek i nepřehlédnutelné jinecké hřebeny. Na vyhlídku byla upravena na počátku 20. století a pojmenována podle majitele zdejšího hořovického panství Jindřichovy knížeti z Hanau. 20 metrů vysoká skála, tyčící se nad údolím Červeného potoka, je tvořena slepenci. Typické pro bývalý vojenský prostor jsou nekonečně dlouhé rovné silnice, vhodnější mnohem více pro kola než pro pěší túru. Po 5 kilometrech jízdy se dostaneme na okraj dopadové dělostřelecké plochy Jordán, kde stojí pozůstatky několika betonových bunkrů. Armáda tu ve 30. letech před výstavbou pohraničního opevnění testovala jejich odolnost. Území o ploše 700 fotbalových hřišť bylo před jejich výstavbou odlesněno a to pěkně po staru, pomocí dvoumužných ručních pil a seker. Spolu s dopadovou plochou Tok se tu vytvořilo unikátní horské vřesoviště s rašeliništi, které jinde na Brdech nenajdete. Takže se dá říci, že vzniku vzácných a rozmanitých biotopů nejlépe prospějí děla a tanky. A samozřejmě také, když někam po desítky let nemají přístup turisté. Nám Brdy zachránili psychiku během covidových let. Takzvaná protipandemická opatření byla tak šílená, že jsme byli vězni ve svých domovech.
Ale díky autonavigaci, která ukazovala polohu policejních hlídek, jsme se dokázali dostat z města do přírody. Šílené, že? Na to by se nikdy nemělo zapomenout. Dobili jsme tok! Jo! Z toku, nejvyššího vrcholu Brd, který jsme naposledy navštívili, když bylo po kolena sněhu, pokračujeme kolem další dopadové plochy krásným 3kilometrovým sjezdem níže a dále kolem hranice současného výcvikového prostoru Jince. To už se vracíme zpět a z místních pamětihodností nás čeká už jen hrad Valdek. Část obytné věže, pozůstatky 2 paláců a opevnění se dochovaly do dnešních dnů z hradu, založeného v polovině 13. století Oldřichem Zajícem z Valdeka. Černá paní tu prý stovky let čeká na své vysvobození. Z rozcestí Síkorky, pojmenovaném podle hojného výskytu tohoto zpěvného ptáka, je to už zpátky do Felbabky, co by kamenem dohodil. Abychom si po širokých pohodlných cestách ještě trochu užili terén, vystoupáme teď na vrch Ostrý. Žlutá značka nás povede místy, kde desítky prohlubní a příkopů dávají tušit, že zde před mnoha lety probíhala povrchová těžba železné rudy. Kousek za vrcholem je pak pěkná vyhlídka na protější Plešivec, kde dodnes najdete zbytky keltského hradiště. Tam už jsme taky byli, dokonce v jednom z prvních dílů. A teď už jen sjedeme do Lochovic, které jsou snadno dostupné z Prahy vlakem a můžeme se těšit na příště, kdy se do Brd podíváme znovu. Servus.